Tak přátelé, já vás vítám u dnešního dílu. Dneska bude takový oddechový, tréninkový. Zatrénujeme a pokecáme přitom. Ten, kdo mě sleduje, nebo sleduje moje tréninkové videa, tak ví, že jsem byl teď v dietě, že jsem zkoušel různé diety, zkoušel jsem keto, pak jsem si dal takový sacharidový vlny a vlastně jsem vám ukazoval i tréninky a suplementaci, takže pro ty to nebude nic nového, ale chtěl jsem dát takovou aktualizaci, takový oddechový trénink a pokecat přitom, dát nějaký informace. Nicméně trénink zrovna dneska vychází push, takže dáme pěkně ramena, prsa a tricák. Myslím, že to máte všichni rádi, takže se můžete klidně inspirovat a samozřejmě tyhle všechny tréninky najdete u nás na webu. Dále jsem to tam, jsou všechny tréninkové plánky, série, všechno rozepsané a nezbývá nám nic jiného, než se jí procvičit a jdeme na to. Don't believe him, don't believe me, come and see me. Got three wishes from my genie, now I'm on your local TV. Y'all don't talk about demons, say she wanna come and see me. When I'm in a local city, I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. Don't really him, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like drum really him. I'm the realest from my city, that's on money, that's on TV, that's on mamas. Nick, don't believe me, come and see me. I've been dodging all that fame. All these niggas working broke, but I've been getting paid. All that know me from the street. Flexing for what feature, that's like every other week. Talk behind my back, I kick my feet up, have a seat. Cause at the end of the day, all these watching me as I walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. I'm really him, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. I'm really him, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. I'm really him, hold up. Look, walking this bitch like, hey. Yeah, I'm really him. Talking my shit like, hey. Tak, asi jste si mohli všimnout, že teď hodně všechno jedu v super sériích, protože v té dietě se snažím vlastně dát silový cvik a pak to dopumpovat. Ono to zabere krátkou dobu a aspoň odpracuju co nejvíc. Takže tohle jsem aplikoval v těch trénincích předtím. Vy se to určitě vyzkoušíte. Budeme pokračovat. Hey, I'm really him, don't believe me, come and see me. Got three wishes from my genie, now I'm on your local TV. Y'all don't talk about demons, say she wanna come and see me. When I'm in a local city, I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit light. I'm really him, oh God. Walk up in this light. Yeah, I'm really him. Talking my shit like drum really him. I'm the realest from my city, that's on money, that's on TV, that's on mamas. Nick, don't believe me, come and see me. I've been dodging all that fame. All these niggas working broke, but I've been getting paid. All that know me from the street. Flexing for what feature, that's like every other week. Talk behind my back, I kick my feet up, have a seat. Cause at the end of the day, all these watching me as I 8 kilo, tak možná uděláme nějakou kontrolu formy pak. Takže když to vydržíte, tak uvidíte i hubenou Radima. Možná po celém tréninku nebo v půlce, to ještě nevím, uvidíme. Já si myslím, že spousta lidí mě tady nemá rádo, když tady natáčím, protože vždycky vypneme rádio a je tady hrozně ticho. Jenom kvůli tomu, že nějaký pitomec tady natáčí videa pro vás. Takže kvůli vám jsem neoblíbený, si pamatujte. Ne, hlavní, co jsem chtěl říct v tomhle videu je, že vlastně jsem začal monitorovat můj progres. Myslím si, že spousta z vás to nezajímá, ale bude vám to bližší tím, že vlastně nejsem žádný závodník, nepřipravuju se a tak dále. Trénuju si pro sebe, zkouším různé tréninkové plánky, zkouším diety, jak jste mohli vidět, a můžete to právě zkusit taky. Právě proto to točím a myslím si, že to může být aspoň pro někoho dobrý impuls na to, aby si to vyzkoušel a řekl si, hele, to může sedět i mně třeba.
Takže teď už jsme na druhém cviku, dáme zase těžší, super sérii s kladkama, teď půjdeme horní. Můžete se všimnout, že dávám hodně kladky, protože ty prsa mám teď fakt strašně zaostávající a potřebuju ty středy, takže se snažím vždycky nějaký tlak a pak rozpašky nebo nějaký ty kabely a tak dále. Takže to projedeme, pak ramena, napumpujeme triceps. Uvidíme ještě, co myslím. Už se tomu nechce. A vyždímali jsme to. Mám říct to moudro nějaký? Tak já přijám nějaký moudro. Přátelé, nejhorší je, když cvičíte a nemáte žádný cíl. Když si cvičíte jen tak pro srandu. To jsem měl já jedno období a jak jsem někde už slyšel, bez cíle není cesta. Když nemáte aspoň být nějaký malý cíl, tak se v tom budete plácat. Já taky chodil jenom na tréninky, bylo mi jedno, jestli tam první. Pack deck, bylo mi jedno, jestli tam první bench, prostě jsem se v tom plácal. A snad půl roku, rok jsem neměl žádný progres. Teď jsem si řekl, tak zubnu, aspoň na to léto, ať se za mě žena nemusí stydět na plavečáku. Pojedeme na festival, takže ať se tam můžu klidně sundat tričko, aby se nestyděl. A opravdu, když máte byť nějaký malý cíl, prostě zubnu 3 kg, nemusí to být velký cíl. Pak často to skloňuje k tomu, že vlastně budete mít syndrom vyhoření, protože si dáte až moc velký cíl, nedosáhnete to za rok, nedosáhnete to za 2 roky a skolí vás to, takže po malých cílech, třeba, já nevím, já jsem si řekl, že zhubnu na 94, zhubnul jsem na 94, pak že zhubnu na 90, zhubnul jsem na 90, pak jsem si řekl, že jsem strašně hubený a radši naberu. Takže prostě myšlenka toho celého teď, co jsem tady mlel, je, mějte nějaký cíl a on vám to pomůže v té cestě. Myslím si, že to bude dobrý. Thank you.
všechno. Ještě zadky, ramen a triceps. Zkontrolujeme to a vidíme. Nicméně, proč jsem udělal takovýhle oddechový video? Protože přece jenom je léto, tohle vychází v létě. Spousta z vás cvičí jen tak, mají dovolený, mají různé festiáky, akce s kamarádama, grilovačky. Takže to naprosto chápu, mám to úplně stejně. Přece jenom nejsme profi sportovci nebo profesionálové, aby jsme to museli držet úplně fest jako oni. V tom máme výhodu, samozřejmě všichni chceme vypadat furt dobře. Ono je to trošku nemoc, já to vidím na sobě. Já jsem si stěžoval i trošku Robertovi vždycky v těch videích. Vlastně já připravuju osnovy a on na to odpovídá. Takže tam dělám takového toho, když to řeknu hloupějšího, ptám se a fakt a proč. A může to možná vypadat, že se v tom vůbec nevyznám a nějaký ňouma tady hubenej točí videa a radí lidem. Ale cvičím už docela dost dlouho a myslím si, že jsem toho vyzkoušel už dost za tréninkové plánky. Teď jsem vám je i točil všechny různé, co si myslím, že mají smysl samozřejmě. Jsou tam i jiný, ty jsem netočil, ale těm moc nemám blízko, k těm nemám blízko, takže jsem je ani netočil. Ale proč jsem odbočil toho? Protože chceme vypadat dobře, tak si dáme nějakou dietu, dáme si nějaký objem. A já jsem se stěžoval Robertovi, že jsem vlastně zhubnul 8 kilo. A vlastně proto jsem to vlastně celou dobu dělal. Ale najednou se to otočilo. A nechtěl jsem se slíkat, nechci moc chodit, ani mě by nenapadlo se jít v tílku. Tyjo. A najednou se ta psychika zlomí a řeknete si, tyjo, já si vypadám strašně hubeně. Já už bych chtěl hrozně nabírat a bojím se, že to nenaberu zpátky, protože jsem takový jedlík. Zhubnul jsem tak hodně, vlastně z 98 na 90, což je pro mě hodně, jsem to tak utáhl, že vlastně se bojím a říkal jsem Roberto, ty kráso, co když to já už to nenaberu zpátky. On říká, neboj, to je teď poselství pro vás, nebojte se toho, o co víc jste vlastně utáhli tu dietu, o to víc vám bude pak fungovat objem a naberete svaly. Teď nás čeká super sérka na triceps, dáme těžký stroj, který nám vlastně napodobuje dipy a v super sérii se stahováním každou rukou zvlášť. My jsme to trošku proměnili, pojedeme každou zvlášť, napumpujeme to, pak máme konec. A já celou dobu říkám, že ukážu možná formu, pak se přepiju jak žok a mám vyvalený pupek, takže a co. Každý den není posvícení, jdeme odcvičit a pak si ještě něco řekneme a máme finito. We'll be right back.
Přátelé, máme docvičeno. Myslím si, že jsem toho napovídal až dneska. Dneska mi to nějak povídalo. Doufám, že jste si to z toho vzali to, co jste potřebovali. A samozřejmě budu se dál snažit vymýšlet nějaký obsah pro vás. Už si myslím, že z toho spoustu bylo natočeno. Jak jíst v objemu, jak jíst v dietě, jak cvičit v objemu, jak cvičit v dietě a všechno možné, co suplementovat. Všechno už bylo natočené, ale pokusím si něco vymyslet, aby to dostal zase nějaký nový šmrnc. Dám to léto takový trošku odpočinek, abyste mohli nabrat sílu a pak jsme mohli všichni nabrat nějaký ty svaly na podzim. Takže můžeme rozjet, pokud vás to bude zajímat, zase nějakou cestu, co změníme a tak dále. Můžete to zkoušet se mnou a můžeme společně dosáhnout zase nějakých nabraných svalů. Takže to by bylo. Já jsem rád, že jste to dokoukali do konce. Sledujte furt e-shop a magazín kulturistika.com. Snažíme se furt vás informovat, co je ve světě kulturistiky. Všechno o zdraví, všechno o jídle, recepty, cviky. S Robertem točíme ty série. Jste si mohli všimnout, že vlastně teď jsme to taky omezili. Že to je, ten díl je každý, vlastně byl každý čtvrtek, protože je každý druhý čtvrtek, abyste nebyli přehlceni informacemi, aby jsme měli o čem točit. Ale věřím, že to dostane zase nějaký nový náboj a půjde to k tomu jenom k lepšímu. Takže jo, mějte se, dejte odběr, like, budu moc rád za zpětnou vazbu a snad vás to bavilo. Mějte se, ahoj.